Tohle je mé úplně první video na tomto kanále a jelikož když natáčím tohle video, tak přesně za 4 dny startuje naše oblíbené mistrovství světa ve fotbale. Tak a po 20 letech tam bude i Česká republika, tak jsem se rozhodl, že si uděláme menší predikci na toto mistrovství světa. Takže mi nezbývá nic jiného, než vám popřát hezké sledování, nebo nevím. Vemte si popcorn a usaďte se a sledujte dál, tak jo. Takže takhle jsem stavil moji predikci. Tak jo, užijte se. Takže máme tady skupiny a hned v první skupině je i Česká republika po 20 letech, jak už jsem říkal. Zároveň tady máme Mexiko, takže domácí tým. Zároveň Jižní Korea, to bude taky těžký. A taky tady máme Afriku, Jižní Afriku. No tak první místo asi dám Mexiku. A teď druhé místo. Bude to podle mě mezi Českou republikou a Koreou. Ale jelikož jsem z České republiky, tak prostě musím dát Česko, takže dám Česko. Třetí bude Korea a čtvrtá Afrika. Tak, Kanada, Bosna a Hercegovina, Katar a Švýcarsko. No tak, tady bych řekl, že to je celkem jasný, kdo bude čtvrtý a třetí. Samozřejmě může se stát překvapení, ale já věřím, že Kanada bude první. Jako, může být první i teoreticky i Švýcarsko, ale já věřím Kanadě. Je to moje predikce, takže já věřím Kanadě. Druhé bude Švýcarsko, třetí Bosna a čtvrtý Katar. Jako ty skupiny to bude prostě docela nudný, některé skupiny a třeba i docela jedna naše, ale jako jsme to po 20 letech, takže prostě my se na to budeme dělat stejně. Tak skupina C. Brazílie, Maroko, Haiti, Skotsko. No tak já bych řekl, že 100% bude první Brazílie, nebo nemusí to tak být, ale já si myslím, že bude. Druhé bude Maroko, třetí Skotsko a pak Haiti. Amerika, Paraguay, Austrálie a Turecko. No tak možná bych dal na první místo i Turecko, ale já si myslím, že jelikož Amerika hraje doma, tak ta atmosféra, ti fanoušci a tak jako budou chtít nějaký úspěch, takže já věřím, že první bude Amerika a druhé Turecko, ale může to být obráceně. A třetí bude plné Austrálie a pak Paraguay. Tak, Německo, Curacao, no Ekvádor a to bylo asi pobřeží slonoviny typu. Tak první bude plné Německo, pak Ekvádor, pak asi Curacao a pak ty. Takže Nizozemsko, Japonsko, Švédsko, Tunisko. No tak jako tohle je podle mě jedna z těch zajímavějších skupin. A myslím si, že první bude Nizozemsko, druhé bude Japonsko, třetí Švédsko a vlastně ono už to tady aj také. Skupina G a pak H. Takže Belgie, Egypt, Irán a Nový Zéland. No, tak já věřím, že první bude Belgie, druhý Egypt, pak bude Nový Zéland a čtvrtý Irán. Tady věřím ve skupině H, že vyhraje Španělsko, pak věřím, že druhá bude Uruguay, třetí Saudská Arabie, čtvrtý Cape Verde. Skupina I nejspíš Francie a mohl by tam být Senegal jako. Ale já nechci, aby to bylo prostě jak jedno. Já prostě chci nějaké překvapení, takže nechci, jako chtěl bych ve finále vidět třeba Španělsko, Argentina, nebo Argentina, Portugal, Turecko. To si myslím, že něco jako bych chtěl každý. Ale zároveň já nechci dát takové, protože nebo by to vůbec zajímá. Já, jestli mi to vyjde, tak zkusím dát něco úplně jiného. Zkusím dát úplně jiné
jiné finále. A třeba mi to tak nevyjde, ale prostě já doufám, že jo. Takže druhé dám Norsko, třetí Senegal a pak Irán. Tady dám ve skupině je první Argentina, Rakousko, asi Jordánsko, ale nevím. Pak skupina K, Portugalsko, ano, Kolumbie a dám třeba Uzbekistán. Skupina L, no tak tam bude zajímavé hlavně tyhle dva zápasy, ty dva první zápasy. Takže Anglie, věřím, že by to mohlo být takhle opravdu. Tak a teď vybereme třetí místo, takže myslím si, že ze třetího místa postoupí Korea, Skotsko, Senegal, Ghana by mohla možná, Švédsko, Austrálie, kolik ještě? Ještě dvě. Věřím Bosně a asi Saudská Arabie. Tak a teď jdeme na vyřazovací fázi. Takže Německo, Skotsko. Tady si myslím, že by vyhrálo Německo. Francie, Austrálie, Francie. Asi jako. Česká republika, Švýcarsko. No tak mohlo by tady by mohli vyhrát oba dva týmy. Ale já věřím Česku, protože jsem Čech, takže Česko. Nizozemsko, Maroko, tady no. Maroko může potrápit, ale já bych věřil Nizozemsku. Brazílie, to kdyby bylo, tak to by byl hodně zajímavý zápas. A já bych jako dal Brazílii, ale Ekvádor, Norsko, tady bych dal Norsko, Mexiko a Anglie. Asi Chorvatsko, Španělsko, Amerika. Tady dám Koreu. Jižní Korea, Argentina, Turecko, Kanada, Švédsko, já dám Švédsko, mají tam třeba Izáka, Gyökeres a takové. Kanada má třeba Davise a taky tam má různé zajímavé jména, ale já bych věřil Švédsku, kdyby to tak bylo, a tady Portugalsko. Tak. Německo, Francie. Upřímně, já si myslím, že Francie tento rok se jim nebude to dařit a dám, že vypadnou už 16 finále. Takže Německo vyhraje, tady chtěl bych samozřejmě Česko, ale myslím si, že to zvládne spíš Nizozemsko, no, bohužel. Kdyby to tak bylo, tak by to asi zvládlo Nizozemsko spíš. Ale třeba ne, třeba Česko překvapí. Brazílie, Norsko. A tady dám další překvapení a řeknu, že přes Brazílii by postoupilo Norsko. Mexiko, Anglie, tady jako Mexiko bude doma ty fanoušci a tak, ale já věřím Anglii. Jako ta soupiska Anglie taky letos je trochu výsměch, ale prostě já. Anglie. Tohle by byl hodně zajímavý zápas. Chorvatsko, Španělsko. To by byl hodně zajímavý zápas, ale já věřím Španělsku. A tady Amerika, Jižní Korea. Tady bych věřil asi Americe, jsou doma fanoušci a tak, takže Argentina, Turecko. Tady dám další překvapení a řeknu, že Argentina vypadne už v 16 finále, stejně jako Brazílie a Francie, a řeknu, že by vyhrál Turecko. A tady nám asi Portugalsko, no. Čtvrtfinále. Takže Německo, Nizozemsko si myslím, že Nizozemsko by hrálo. Amerika je doma, ale stejně bych věřil spíš Španělsku. Norsko, Anglie. Jako vyhrál by Anglie asi, ale já nechci to prostě, chci tady nějaké překvapení, nechci, aby prostě jenom vyhrávali ti favoriti, takže tady dám Norsko. Ano, vím, že z největší pravděpodobností se to nestane, ale já to prostě zkusím. A pak Turecko, Portugalsko,
Portugalsko dám. Ale Turecko by určitě mohlo zahrozit. No a už jsme v semifinále a myslím si, že Nizozemsko, Španělsko. A já řeknu, že vyhraje Španělsko. Že by vyhrál Španělsko. A chtěl bych, no jako nevím, dám Portugalsko. A o třetí místo by vyhrál Nizozemsko. Nebo jako možná dám Norsko. Řeknu, že Norsko. A ve finále Ronaldo si vezme pohár pro vítěze mistrovství světa a Portugalsko vyhraje toto mistrovství světa, i když jako pro Ronalda to vlastně nic moc neznamená, že je to jenom pár zápasů, jaká trofej jeho to nezajímá, ale takže podle mě, i když si myslím, že to tak nejspíš neskončí, ale moje predikce vyšla tak, že první skončí Portugalsko, druhé Španělsko, třetí skončí Norsko, čtvrté Nizozemsko a ve čtvrtfinále vypadnou Německo, Anglie, Amerika a Turecko a v 16. finále Francie, Česko, Brazílie, Mexiko, Chorvatsko, Korea, Jižní, Argentina a Švédsko. Samozřejmě je dost možné, že by se to nestalo, že tyhle týmy, které vypadají v 16. finále, to jako je dost možné, že třeba Francie, Brazílie, možná Mexiko, nevím, Argentina třeba nevypadlo, ale je to moje predikce, takže podle mě vyhraje Portugalsko, nebo jako nevím jestli podle mě, ale prostě takové to vyšlo. No a to bude pro dnešní video vše, takže díky, že jste se dívali na mé první video a zatím čau!